Před obecním úřadem v Šilheřovicích se zhromáždili místní občané na akci zpívání u vánočního stromu. Nadšence vánočních koled neodradilo ani nepříznivé počasí. V programu se představil dětský soubor Májíček, který za doprovodu harmoniky zaspíval několik písní. A vystoupí tady děti z mateřské školy, ze základní školy a z hudební školičky Yamaha. A taky se nám představí naše šilheřovická schola, která vystupuje pravidelně na nedělních mších svatých v kostele. Poté se přidali i návštěvníci a předvánoční období si zpříjemnili dalšími koledami. Jinak tady máme pro naše obyvatele a jejich známé, příbuzné, máme připraveno pohoštění ve formě hrachovky, nějakého svařáčku, medovinky, takže myslím, že všichni budou spokojeni. Výborná medovina, svařák, hrachová polévka zadarmo, keksy, vanočka, vše možné, krásné to je. Samozřejmě, že si to nenecháme ujít. I přesto, že je takové počasí, tak se tu sešlo, myslím, že docela dost lidí a je to perfektní. Je to nádherné, to jsem nikdo nečekal, také počasí a taká účast. Je to super atmosféra, je to super, že lidi přišli v tomto počasí. Opravdu to počasí nás zradilo, protože jsme měli připravené krásné pódium, kde teda děti nakonec nemůžou vystupovat. Musí vystupovat tady v provizorní garáži, aby byli aspoň trošičku krytí, ale ta akce už je natolik tradiční, že prostě lidé asi už jsou prostě na ní tak zvyklí, že máme tady velkou účast a jsem velmi ráda za to. Tato akce byla jasným náznakem, že Vánoce už jsou opravdu za dveřmi. Ze Šilheřovic Markéta Jeníková.